Aquarover je skládací kbelík s integrovaným akumulátorovým čerpadlem, který slouží jako přenosný zdroj vody a sprcha. Objem 15 litrů poskytuje dostatek vody pro oplach vybavení, mytí auta nebo rychlou sprchu při kempování. Díky skládací konstrukci zabere po složení minimum místa a snadno se přepravuje v autě nebo karavanu. Integrované čerpadlo s baterií 2000 mAh umožňuje až 90 minut provozu na jedno nabití a napájí sprchovou pistoli se 7 režimy proudu vody. Nabíjení probíhá přes USB, takže zařízení lze dobít z powerbanky, autozásuvky nebo běžného adaptéru. Systém hadic poskytuje dostatečný dosah a umožňuje pohodlné používání v terénu i na zahradě. Koupíte na www.camper.cz.